Dobrý den, já bych vás rád uvítal znovu u našeho pořadu povídání o parfémech. My jsme vytvořili nový koncept a pro oživení celého konceptu bych rád přivítal náš nový ženský element v tomto pořadu, a to Janču Podlipnou. Pojď, Jani. Ahoj, Honzo. Ahoj, Jani. Ahoj, moc ráda tě vidím. Tak se nám trošku představ, ať diváci vědí, co mají očekávat. Musím říct, že jsem tady moc ráda. Já jsem Jana, co má ráda kosmetiku. A jsem moc ráda, že jsem hlavně s tebou v téhle krásné parfumérii. Ty jsi představitel čtvrté generace Janoutů, rodiny, která tuhle parfumérii vlastní. A moc se těším, že se budeme povídat o věcech, které mám moc ráda, jako například parfémy nebo kosmetika.